Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Naši milovaní hejtři, máme vás rádi. Tak dneska je přestupkové řízení. Vy uvidíte taky, jak se budu obhajovat teda. Přestupku proti zákonu o silniční dopravě. No, teď mi to vypadlo. Samozřejmě máme tady Radka, jo. A jdeme. Co si o tom myslím? No, oni už neví, jak nás dostat. Dobrý den. Pane Bílý, já se jenom zeptám, rozuměl jste tomu podanému poučení písemnému? Popravdě jsem ho ještě nečet, že jsem byl na chodbě a ještě jsem se neúčastnil řízení. Jste jako řidič motorového vozidla neurčené registrační značky držel při jízdě v ruce záznamové zařízení. Chcete se k tomu obvinění jak vyjádřit? Tak jenom jednoduše, nejsem si vědom, že bych řídil motorové vozidlo. Za jízdy drží záznamové zařízení, zároveň se nevěnuje plně řízení vozidla, sleduje příchozí zprávy o displeji telefonu, což je zaznamenáno v tom obrazovém záznamu. Příspěvek má název, kdy nastoupil nový světový řád NVO, včera, kdo za to může, jak z toho ven. V té první části jenom jak si hovoříte a vysvětlujete nějaký problém. Velice důležité věci pro občany této země. Takže, jo, lidi, zapněte mozek, ano, tady veselá, ano, zapojte mozky, 6% populace dokáže zvratit nový světový řád, zastavit globalisty, zastavit Klause Schwaba, zastavit Evropskou unii. A byli jsme největší hlupáci, kdyby jsme toho nevyužili. Politická cesta je důležitá, protože to vyvolá obrovskou politickou objednávku. To jsou jen keci. Takže video je krásné, je to krásný film vytvořený se spousta vizuálními efekty, jako je třepot kamery, jako je vložením vozidla a vložením pozadí videa do jednoho celku, je to digitálně upraveno a je to krásný film. Takže ten záznam vznikl v nějakém studiu. Dobře jste to pochopilo. Tedy pokud na záznamu hovoříte o tom, že tedy jakoby jste někde a někam jedete, tak to není pravda. Tak se jedná o čistě jen retoricky, řečnický vytvoření dojmu realistického prostředí. Nikde jsem nejel. A jak konkrétně jste teda při vytvoření té nahrávky postupoval? Je to know-how, moje know-how. Já neodlám správnému orgánu vysvětloval přesný postup, nebo kdybych vám to řekl, tak jako úřední osoby by vás mohl lákat a tom vydělávat, a my potřebujeme kvalitní úřední osoby na správném místě. Ty Kriste, co je to za člověka? Takže uvedomte si, že naši psi... A já, že jsem pokud... ...parlamentě...